dnešní díl už bude takový auditační. Budem vybírat náhradníka za mě, protože já už na to seru. 1000 views, seru na to. A snad si najdete někoho lepšího, no. Takže dneska tady uděláme takový malý kolečko s kandidátama, co se přihlásili. Na podárky, kdo by to měl dělat? No, já si myslím, že vím, v čem je problém. Možná prostě bych si měl nějaké tetování na obličeji nebo já nevím, někam prostě, abych byl zajímavý. Možná prostě nejsem zajímavý už pro 21. století pro obrazovku, nebo bych mohl být třeba černý, nebo Aziat, nebo já nevím. Až se o mě bude dělat nějaký film, tak bych se nedivil, kdyby mě hrál černo. Mimochodem, dneska natáčíme 14. března výročí úmrtí Klementa Gottwalda. Nemám rádi komouše, to si ještě snad můžu dovolit říct. A já myslím, že můžeme přejít k těm pohovorům pomalu. Zavřít ty dveře, prosím tě. Takže ty jsi Ivana. Proč si myslíš ty, že bys měla nahradit Zdenu tady v podcastu své? Já ho popravdě nahradit vůbec nechcem, takže já jsem byla donutěna to jíst. Jo. Mě napadá člověk, který by to mohl dělat. Jaký finanční ohodnocení si představuješ jako tady za toho? No tak záleží, že jako by to bylo úvěskovo asi. Mně se líbí, že jsi Slovenka, Ivano. To je asi měl vždycky slabost pro ty Slovenky. Uvedeš pro diváky třeba tuhle tu akci. 27. marca o 18. budu premětat vraždu novinára Kuciaka. Chladnokrvná vražda investigativního novináře Jana Kuciaka a jeho snoubenky Martiny Kušnírové. Proč museli zemřít? Jsem prošla do češtiny. To je něco vtipného? Ne, já jsem prošla iba do češtiny, tak jsem se zasnala. A už jsi zase měl ten mikrofon. Dokument Kuciak, vražda novináře, rozpleta chapadla, nejen no, asi dobrý. Tak dík, my se ti ozvem. Ahoj, ahoj, chlastu zdar. Omáčka, čili, česnek nebo bylinka? Bylinka, stopro. Česnek. Česnek, česnek, česnek. Chlastu zdar. Ještě jednou. Chlastu zdar. Chlastu zdar. Chlastu zdar. Nazdár. Chlastu zdar. Dobrá. Tak jo. Chlastu zdar. Chlastu zdar. Dobře, ale máš podobné tetování na krku jako tady náš kameraman. Aha. Navštěvuješ psychologa? Ne, ty vole. Jakože aspoň ti někdo poslouchá, to je fajn. Jakože tebe nikdo neposlouchá? Tak to ukončíme už. Chceš to ukončit? Jo, už je to dlouhý. Chlastu zdar. Nazdar, nazdar, chlastejte, jo? Já jsem vyléčený alkoholik. Fakt? Ne. Ty vole, mě někdo ušpinil botu jak kreten. Ty vole. Počkej, já to vyřeším, vole. Yes, ty vole, boss. Doporučuju zkusit gyros. Čau, Filipe. Tak si sedni. Tohle Matěj, já jsem Zdena. Děláme tady podcast Svek, co jsi asi všiml, protože i díky tvé práci tu tady financovaný. Jo, a možná. A jsi mimo záběr, debile. Kolik dílů našeho podcastu jsi věděl? Tak 4. No a teďka bych se tě možná zeptal, jak to vidíš s dnešní dobou a politickou korektností. Jestli na to máš nějaký názor, jestli to je třeba moc nebo málo. No, myslím si, že v tomhle pořadu je to v pohodě, ale myslím si, že je to moc. What's your favorite type dog? Type dog? Like type of dog? Or what? What's your favorite type dog? Type dog. I don't know. Not sure about that. Yorkshire. You're talking about a type of dog or type dog. No, tak můžeš tu akci jo. Asi, já jsem si už udělal se obrázek. Anatol Svahilec solo slam poetry. Slam poetry, tak to bude pecka. Jo. Tak. Pičo. Táhni. No, Marek, jak to zatím vidíš ty kandidáty? Jak to vidíte vy, mě by jako napadal jeden člověk. Ty jsi jakože navýšený nebo? Jakože vypadáš zdravě, mě to překvapilo. Dobře, tak začneme. Opravdu stojí featuring s tebou 100 000?
Nebudu odpovídat na tuhle otázku. Nechci, aby věděl, kdo kolik peněz dostávám. Dobře, dostal jsi někdy loket? Loket? Myslím, že jich pár bylo. Jo, to není příjemný. Tady se posaď. Proč zrovna lidi by si měl zapnout tebe? Já nevím, já si myslím, že ne. Ale tak říkal jsem si, že to půjdu zkusit. A teďka jsem dělal toasty a dostal jsem tady tu příležitost. Myslíš, že byste byl ze Zdenou a já bych byl host, tak se mě teď tady na něco. A co si myslíš o tom kečupu, co tam máme? Který vlastně není jakoby 100% kečup. Který je 50% bez cukru. Teďka zkus ještě nějakou otázku, co by mohla být dobrá na TikToku. Co by tam mohlo jako... Máš rád TikTok? Ne, jak jsem to nemyslel vůbec. Něco by tam jakoby mohlo zabudovat. Něco prostě pro lidi 8 až 14. Kdo je tvůj oblíbený moderátor kouzelné školky? OK. Underground comedy. Co by kdyby? V pátek 24. března. Díky, Vojto. Díky. No, tak... Já si jdu dodělat ty toasty. Tam jsou dveře. No nevím, no, jako všichni tři byli takový, tyjo, jako pozdní sběr, no. Jako mně se nejvíc asi líbily prostě... No za mě Slovenka rozhodně. Za mě Slovenka, to tam musí... Já jsem být. Na ženský, to asi vím na všichni. A ten Filip. Co myslíš ty, Omar? Nemohl by to být někdo, kdo už jako hrál v nějakém díle. Teď nevím, koho myslíš. Vy dva jste postoupili do finále tady konkurzu, a takže to vám teda gratuluju, tímhle vám gratuluju k tomu, že jste, prostě vám gratuluju. Teďkon si uděláme modelovou situaci, kdy vy budete sedět proti sobě a máte tady prostě dvě akce, které já vám zakroužkuju. Tak pojďme Ježíškovskou noc. Ale vlastně o Vladimirovi 518 nemám vůbec co povedat, lebo ho nepoznám, takže vlastně... Jak nepoznáš. Akože vím, kdo to je, ale nikdy jsem nepočítala. Nedostal se na východ. On je jako hodně pražský, Ježíškovský, ono je obojí Ježíškovský. No, takže nevím, máš k němu ty co povedať? No, myslím si, že v kafe... No, že taky starší, ne? Jakože taká starší generace. 518, no. Ale jako furt si myslím, že to dává docela dobře na ten věk. A v kafe v lese, to si myslím, že může být cool. Mm. Já jsem tam byla právě teraz v pátek na Modrých horách, čiže těž rap, těž starší rap, v smysle, že ty chalani už jsou starší. A bylo to skvělé. 518 dohromady jim je. Oni se teď na to specializují v kafe v lese, prý. Ale myslím si, že... Určitě bych to doporučil. Mike Traffic, ten se zase, jako by, znáš Mike'a Traffica? Ne. No, ten se zase nedostal na jich Čech, takže to nevím, kdo je Mike Traffic, ale určitě mu bude méně než 518, takže možná příště by nám tady Vladimír mohl vysvětlit, jestli si příští rok změní pseudonym na 519. Ale jedeme dál. Žižkovská noc 2023. Další prostě žižkovská akce. Je to tady nějaký žižkocentrický podle těch kroužků. Ať ta Slovenka řekne vtip nějaký ještě. No, nenapadá. Já nesom vtipný člověk, podle mě. Nenapadá mi. Jakože som, ale když to nemá být silané a teraz to je silané, takže nemám nič povedať. Takže vlastně takže já jsem takže já jsem vyhrál 1-0 na vtipy. Vypadá to tak, že asi bavit. Filipe, řekni ještě ten vtip s tím, že Vladimírovi je 518. Takže v kafe v lese bude Vladimír 518, který mu je 518 let. No a ještě někdo tam vystoupí, nebo? No taky Mike Traffic, který mu není 518. Tak. Tak. Těšíme se na vás v dalším díle. Já s Ivanou, protože se zjistilo, že Matěj a Zdena tady nemají co dělat. No dobrý, stačí.
Dík. Nechcete zkusit dík, ještě dobrý. Někoho? Nevím, no, za mě velký špatný. Já myslím, že by měli dostat jako všichni z kanclu šanci. No už dostali všichni. Fakt všichni. Zasadé od 4.3. v pátek vystoupí. Stává se pro mě Hany, když dračí drápy dno. Temnice tmavá břízka, bleskne tmou.